Ahoj, Amber. Ahoj, Karle. Vypadáte pořádně zaneprázdněně. Co máte za lubem? Uklízíte si v nemocniční výbavě, abyste mohli dát zbytek do jarního výprodeje. To je od tebe hezké, Karle, že Amber tak pomáháš. Myslíš, že přijde hodně lidí? Karle, tvůj SN3000 začal blikat. Někdo má potíže a potřebuje tvoji pomoc. Musíš rychle vyrazit. Massimo měl namířeno do obchodu s pneumatikami, kde pořádá jarní výprodej. Ale v dopravní zácpě ho začala trápit alergie. Kýchl si a popojel až na okraj mostu. Když si kýchne, ještě jednou spadne do vody. Pomůžeš mu, Karle? Aha. Výborně. Jdeme na věc. Podívej na všechna ta auta. Jarní výprodej způsobil obrovskou dopravní zácpu. Jak se k Massimovi dostaneme včas? Jejda, auta se zlobí a neuhnou z cesty. Co s tím uděláš, supernákladňáku? Dobrý nápad, supernákladňáku. Teda super nákladňáku. Z tebe je sanitka. Uhněte všichni z cesty. Super sanitka má pohotovost. Vydrž, Massimo. Super nákladňák je tu. Je, ty máš ale alergii. Nemůžeme to kýchání zastavit. Vždyť se převažuješ dolů. Ale ne, nekýchej už, Massimo. Nemáš třeba kapesník? Ale ne. Massimo si zase kýchne. Super nákladňáku, vymysli něco. No jasně, tažné lano. Honem, pospěš si, super nákladňáku. Zvládl si to, super nákladňáku. Jsi v pořádku, Massimo. Skvělá práce. Bylo to fakt strašidelné. Super nákladňáku, Massimo by chtěl, abys k němu přijel na jarní výprodej. Jako odměnu si můžeš vybrat cokoliv budeš chtít. Jdeme, kamarádi. Díky za tvoji pomoc, super nákladňáku. Že pro něj něco máš, super nákladňáku? Kapesníček. Na alergie, Massimo. Na viděnou zase příště.
vypadá to, že ve městě Outset dnes opravují cesty. A Edna s Billym si užívají den v práci. Ahoj, Dane. Koukám, že rád sleduješ kamarády při práci. Dane, opatrně, ať nevědeš do čerstvého betonu. Ale ne, to vypadá na pořádný problém. Bojím se, že teď už je pozdě. Beton začal zasychat. Co uděláme? Co říkáš, Edno? Že bychom měli zavolat supernákladňáka. To je dobrý nápad. Ahoj, Karle. Jak se máš? Nedělej si starosti o tyhle výmoly. Naše konstrukční četa už se dala do opravování ulic ve městě Out. Bohužel došlo k nehodě a my potřebujeme tvoji pomoc. Máš čas? Perfektní. Díky, Karle. Edna a Billy pokládali na cestu čerstvý beton, když v tom se Dan rozhodl přejet přes silnici a zapadl. Budeme potřebovat něco silnějšího, abychom dokázali Dana osvobodit. Ono, super nákladňáku. Obří vrták bude ideální. Hlavně buď opatrný, super nákladňáku. Dan není tak tvrdý jako beton. Ten vrták je mnohem silnější, než bych čekala. Snad se nic nestane. Ale ne. Super vrták způsobuje zemětřesení. Zastav, super nákladňáku. Můj ty bože, máme tu požár. Kamarádi, zachovejte chladnou hlavu a držte se dál od plamenu. Super nákladňáku, musíme něco rychle podniknout. Neboj se, Dane. Supernákladák ví, jak tě zachránit. Dobrá práce, kamarádi. Ve dvou to jde mnohem lépe. Jo, oheň je pod kontrolou. A ty jsi konečně na svobodě, Dane. Bylo to strašidelné, viď, Dane? Supernákladáku, díky, že jsi nás zachránil. Jsi náš superhrdina. A vy dva si taky zasloužíte pochvalu. Dobrá práce. Co pak se děje, kamarádi? A jo, že vám stvrdl beton a vy teď nemůžete dokončit práci? Napadá tě něco, super nákladňáku? Výborně. Beton je zase měkký a vy můžete dál pracovat. Moc dobře, super nákladňáku. Na viděnou zase příště, kamarádi.
Ahoj, kamarádi. Co máte za lubem? Nebude volna. A jo, že jste tu trampolínu přichystali pro autíčka. A nevíte, co je zdrželo. Aspoň, že si to užíváš ty, Karle. Wow, asi tě potřebujeme na základně, Karle. Měj se, Ember. A závod odstartoval. Wow, Karle, závodníci míří přímo k těm balíkům na silnici. Raději bys je měl rychle přemístit. Volče, ty balíky slámy se ti nikdy nepodaří posunout samotnému. Ale neboj, supernákladák ti jede na pomoc. Supernákladáku, v jaké vozidlo se dnes proměníš? Jasně, dobrý nápad. Ty balíky přemístíme úplně snadno. A je to. Jejda, mane. Autíčka. Co tady děláte? Vždyť zhazujete ty balíky na závodní dráhu. Supernákladák má pravdu. Nejlepší bude, když pro vás uspořádáme vlastní závody na hřišti. Závodníci už jsou nedaleko. Máš pravdu. Zbývá nám jenom pár minut. Jak to vyřešíme, supernákladáku? No teda, super reaktory. Teď ti to bude jezdit super rychle. Koukni na něj, Voltře. Už jsou tady. Pospěš si. A všechny balíky jsou uklizené. Teda, ti jedou rychle. Gratulujeme, jste perfektní. A ty jsi byl taky perfektní, supernákladáku. Zase si nás zachránil. Užijte si oslavu jara, kamarádi. A na viděnou zase příště. Jerry jede vážně dost rychle.
podívat. To asi nebude jen tak ledajaký závod. Podívejte, kolik je tu fanoušků. Jerry, to není hezké říkat Bobimu, že je lenocho. Opatrně, Jerry. Ale ne. O, Jerry, budeme potřebovat pomoc. Do služby, Karle. Běž na to, super nákladňáku. Jerry a Bobby už jsou nedaleko, super nákladňáku. Podívej, tamhle jsou, ve vodě. Voda je z toho smetí celá znečištěná. Co s tím uděláš, super nákladňáku? Popelářské auto. Super nápad. Super nákladák se o to postará, Jerry. Perfektní nápad, super nákladáku. Funguje to. Vidíš, Bobby, neboj se. Super nákladák je tu. Měl bys být příště opatrnější, Jerry. Že chceš pomoct, Jerry. To je od tebe hezké, jenom... Možná bys to měl nechat na supernákladňákovi. Jerry! Super nákladňáku! Rychle! Vydrž, Jerry! Jerry, chyť se! Rychle, super nákladňáku! Čas na SN 3000! Další skvěle odvedená práce, super nákladňáku. Podívej na to, Jerry. Máš vodní lyže. Mějte se, kamarádi. A na viděnou zase příště. Ahoj, Dane.
Co to děláš? Vypadá to zábavně. Je, že chystáte věci na Vánoce. To je super. Ahoj, Edno. Buď opatrná s tím dřevem. Podívej, Edno, to je vánoční koule. A letí k tobě. Ale ne, koule způsobila požár. Dřevo hoří a plameny se rychle šíří. Jedině supernákladák to dokáže vyřešit. Karle, potřebujeme tě. Billy byl trošku neopatrný a způsobil na staveništi požár. Přijeď, prosím, na pomoc. Nejdříve ho musíme uhasit a pak vyrazíme zachránit tvoje kamarády. Tak, co se proměníš? Hasičské auto? To je perfektní nápad. Skvělá práce, supernákladáku. Ale pospěš si, možná hoří i uvnitř. Nejdřív vánoční stromek, jinak budou Vánoce zničené. Skvělá práce. Už to vypadá dobře. Edno, Billy, jste v pořádku? Počkej, kde pak je Dan? Ale ne, tamhle je. Uvízl na lešení. Až nahoru nedosáhneš. Musíš něco vymyslet, supernákladáku. Čas na SN3000. Musíš se vznést nahoru, supernákladáku. Víš, a ještě víš. Tady je. Pozor, ať se nedostaneš moc blízko k plamenu. Neboj, Dane. Supernákladák to uhasí. Za chvilku budeš na svobodě. Jsi v pořádku, Dane? A vy ostatní? Skvělá práce, supernákladáku. Zachránil jsi Vánoce. Šťastné a veselé. A opatrně s ohněm. Vypadá to, že Kerry se na něco těší. Má totiž nový přístroj na vyrábění zmrzliny. Ale ne, to nevypadá moc dobře.
Kerry, něco je špatně. Kerry, snažila jsem se tě varovat. Zmrzlinovač se pokazil. Nedá se vůbec ovládat. Kerry, musíme sehnat pomoc. Ahoj, Karle. Třídíš dnešní zásilky? Máme problém v Kerryně bistru a potřebujeme tvoji pomoc. Kerry zrovna vyráběla zmrzlinu na párty, když v tom se zmrzlinovač úplně zblázní. Hej, Kerry, super nákladák je tu, ale podívejte na ten nepořádek. Pomůžeš Kerry s úklidem? Super! Popelářské auto. Perfektní volba pro úkol, který nás čeká. Karel má dneska dobrou náladu. No jasně, i uklízení může být zábava. Tak, nakonec to nebylo tak hrozné. Nemáme sice žádnou zmrzlinu, ale aspoň máme klid od toho šíleného zmrzlinovače. Jej, Damane, zakřikla jsem to. Už se zase rozjel. Dávejte pozor. Podívej, super nákladáku. Tahle pojistka je uvolněná. Možná proto zmrzlinovač vyvádí. Super nákladáku. Co s tím uděláme? SN3000 se proměnil v kladivo. OK, super nákladáku. Musíme tu pojistku zastrčit. To je jediná cesta, jak zmrzlinovač zastavit. Výborně! Fungovalo to. Skvělá práce. Jste šikulky. Podívejte se na ten pořádek. Myslím, že si za tu práci zasloužíte zmrzlinu. Vypadá moc dobře. Myslím, že za tu práci si zasloužíte zmrzlinu. To byl ale den. Užijte si zmrzlinu a na viděnou zase příště.